Dobrý den, lidi. Co tady vám leží na obrazovce, tak to neřešte. Jednak musíme si o něčem promluvit. Proč jste udělali to, že mi tolik ubývají odběratele a tolik views? Já vám za tohle video klidně můžu prodělat, nevím, 3 hodiny. A vůbec nemá třeba úspěch. Třeba to je to nedávný. To mě trvalo hodně dlouho na připravení. A dělal jsem to přes můj editovací. Omlouvám se. YouTube se úplně nedaří. Takže proto budu nejspíš skončit. Lidi. To je to tady. Možná bych vám ocenil odběrem. Cokoliv. Dělejte to úplně cokoliv. Úplně cokoliv. Dejte odběr, like. To prostě musí se o tom dozvědět. Tak lidi, dáme sázku. Když do měsíce nedáme, 200 odběratelů končí. Nebo já v podstatě nechci končit. Zniží se aktivita. Tak no nic, dejte odběr. Až sem to řekněte.